OK, takže čau lidi. A já dneska budu hrát hru na Robloxu, která se jmenuje Shrek in the Backrooms. A hnedka jsem teda už tady v těch backrooms. Budou tady asi i nějaké brainroty, to tak vypadá. Počkat, já nalákám pernička. Ne. Jo, já musím takhle sprintovat, jasně. A teďka chytím na tohle. Ne, ježiš, já jsem zabil nějakého nevinného člověka. Místo toho oslíka, teda pernička. Dobrý, takže měly by tady někde být šipky do dalšího levelu. Jo, chtěl jsem pernička a vybuchl. OK, půjdeme podle šipek. Si můžu vykraftit už, myslím, že tohle. Yes. Dává hrozně asi malý damage, tak vypadá. OK, třeba. Může to jít, aha, to nemůže do první osoby. OK, vypadá, že už budeme někde. Ne, ale to je hodně dlouhý. To je jako velký to backrooms, takže. Ne, slyším Entitus Backrooms. Takovou tu klasickou. Teď kudy, jo, tady. Exit, let's go. Let's go a jdeme do druhého levelu. What? OK, jo, to jsou tady tyhle domky a já musím zkoušet klíč. Takže jdem na to. Yes. OK, level 3. To je takový bazén. Že jsme udělali něco, co jsem neměl, že jo? Bez tak. Teďka tady bude se zvyšovat hladina nebo něco takového. No, můžu vzít? OK. Teďka kudy? Někam, jo, tady. OK. Tudy. Aha, začne tady pršet. Jsou tady nějaký entity, jako já tady nic nevidím. Že by exit? Ne. Tam? Exit nebo kde? Jo. Vypadá, že tam je exit. Musím podplavat a tady je exit. Let's go. Ježiš, ne. Tohle nenávidím. Tady v tomhle levelu znám, že tady bude takový blbej clown, co mě bude nahánět. To nechci, kámo. Mám jenom 40 HP. Mě dá na hit. Tudy. Sakra, vůbec bych neměl dělat chyby. Tup! Ty vole. Kur. Tudy. Ne, nebudu ho přivolávat. Ani omylem. Ty vole. Rovně. Zase doprava. Rovně. Zase doleva. Doleva. Kam to je nekonečný, ne? Nevede mě to náhodou v kruhu, to bych se docela naštval. Bych se dost jakože naštval.
A dobrý, tady jsem nebyl. Nebo jo? To je totální bludiště tady. Rovně. Doprava. Yes. Tady je exit. Balónky. Nice, jsem v exitu, konečně. To bylo hrozný. OK, tady je ostrov. Radši si přichystám zbraň, protože jako... OK, takže tady nakonec entita nebyla, jdu dál. OK, tak to byl easy level. Teďka level 6, myslím, ne? Ne, 7. Ne. Jsem něco slyšel, tady bude něco, že jo? Tady něco bude, podle mě. Co to je? Ježiš. Kam to střílím? Dobrý, doufám, že z toho zebne. Oh, hello, je skvěle. Sakra. Follow the wires. Kola, ne? Sukrat. Nemyslím si, že to bych našel v automatu, ale dobře. Nevadí. Když ten hajzl se už zase přibližuje. Tak, jsi dead, ty hajzle. OK, ještě potřebuji jich kolik. Ne, tak otrávnej, to je hrozný. Ty hajzle. Ještě mi zbývá tady. Nice. Ještě jeden, jestli se nemýlím. Baterie, OK. Ještě tady. Yes. Ne, ještě i o tohle. To se nepočítá. Take the L, ty L-ko jednou. Jo, je to rovnou otevřený. Nice. Dobrý, level 8. To mě zajímá, co to je. Já znám tenhle level, jo, takže já znám číslo. Tak počkej, jo, tady, choose level 5. To je správné číslo. A jestli bych nedal správně, tak mě tady jumpscare je taková ta entita z Backrooms. Ale 5 je správné číslo. No konečně. OK, teďka musím najít dárky. To je docela zazdí, ne? Tak není dobře. Se buguje tam ten člověk, dobře. Asi dobrý.
Ok, tady je už jenom 2 dárky. Ne, nebudu muset obejít, ok. Oni jsou tak pomalí, takže to je S. Další. Let's go, já jsem naskočil. Pořád mám 40 hápek. Takže... A já si myslím, že ten dort je z krví. Takže to vypadá jako normální dort, ale ok. Dobrý, teď ještě musíme jít k tomu exitu a položit tam ty dárky. Takže zase jsem cooked. Jsem dead, kámo. Jsem dead. Celkem instantně podle mě, protože 10 hápek je fakt i na hovno. Takže docela dost. Deset minut. To už není dobrý. Kde jsou třeba ty dveře, kámo? Já nemůžu najít. To je hrozný bludiště. Je to někoho Jo, tam je to. Let's go. Dělej. Tady. Konečně. To bylo hrozný, kámo. Deep Sea Aquarium. OK. Ne, kámo, tralero, to nechceš. Bez tak mě dát jumpscare, jak tam půjdu kolem něj. Ryba, OK. Ty vole, kámo. Já tam nechci, kámo, já tam nechci, kámo. Dobrý, já tam jdu, kámo. Kámo, na mě se pořád join. Ty vole. Ještě musím ale jeden. Musím najít jeden. Už je tady alarm, ale já musím ještě najít jeden. Ještě tady je. Dělej. Tudy ne. Yes. Ty vogo, kámo. SpongeBob, OK. SpongeBob, co chceš, SpongeBobe? Halo? I haven't eaten in ages. Oh, I smell something tasty. A nikdo se neptal. Dobrý, já to zavřu. Dělej, barikáda. OK, a teďka musím rychle. Všechno poberu. Otevři fridge, dělej. Všechno pobrat. Ještě sýr. A teďka rychle vařit. Vař, dělej. On to ničí. On už to ničí, kámo. Ty barikády. Jsem nachystaný tě zabít. No tak dělej, už se uváž. To zničí mezi tím. Ty vole, už jsem dostává. Dělej, uvař se ty blbý maso. Konečně, konečně. Place burger. Place party. Počkej, co? Place party? OK, to je jedno. Dělej. Nestihnu takhle. Ty vole, on už zničil další barikádu. Tak já jsem cooked, kámo. Mám 10 hápek. Yes, dal jsem to. And you got pickles. Well, I guess I can't eat you now. But better get out of here before I start thinking about dessert. OK. Další level Backrooms. Ale jestli chcete, abych v této sérii Backrooms pokračoval, tak mě prosím podpořte lajkem. Až se tohle video dosáhne třeba, já nevím, dáme 5 lajků, tak já natočím další, budu pokračování téhle série Backrooms. Takže pro dnešek se s váma loučím, tak čau.